Tahle mísa je plná pštrosího vajíčka. Co jsme s tím ve dvou lidech udělali? Byl to boj a pojďme se na to podívat. Jako první si Radim udělal palačinky. Vajíčka teda moc neubylo, ale omega měl je skvělý. Dále mě napadlo zkusit udělat vaječné mafiny podle Janky, však tam se dává vajíček dost. No ale na míse to teda moc znát nebylo. To je bezednější než bezedný kelímek. A tak jsem nasadila svou tajnou zbraň, uložený recept na citronové tiramisu. Kromě toho, že z misky konečně ubylo skoro půl litru vajíčka, dort vyšel naprosto brutálně, takže si rozhodně zaslouží samostatný recept u mě na profilu. Tímto zbytkem jsem pak zalila šunkomašle, které toho vstřebaly taky celkem dost, a ze zbylé trošky jsem si ještě udělala míchaná vajíčka, abych ochutnala samotnou chuť. Byla velice podobná slepičímu vajíčku, ale přišlo mi takové lahodnější a bez zápachu. A to je vše. Uf, díky bohu.